Jednou na ten slalom, jo? Pojďme. Pojď, pojď, pojď. Paní Dani, to si můžete udělat potom, ne? Jako... Tak když svědí, tak svědí, co? Mě tady jako budete paní Dani zvedat. Zase stejně? Zase stejně? Nohy ti vlajou ti ty nožky, víš, a musíš, že mi tam bude máš, a potom to bude teprve. Pozor, plomatika. Tak co je to?